Čau, čau, já vás vítám dnešního videa. Dneska to bude vlastně sestříh mých moments v Critic Lobs. Už jsem to jednou dával na YouTube z předešlého kanálu, kde jsem natáčel furt Critic Lobs. Bavilo mě to, narval jsem do toho peníze. Jo, takže si to nechte ujít. Nenechte ujít toto video. A jdem na to. OK, takže doufám, že se vám video líbilo. Určitě budu rád, když dáte like, popřípadně komentář nebo odběr. A já se s váma loučím a čau.